Další rozpadba ve vodě nás čeká třetí rozpadba na jedince pod hlavem Filip Vondra, Jihlavský plavecký kruh, na dvojce Mitoš Kratochvil, Pekáno Jíčin, trojka Martin Šimáček, Slávě Plzeň, čtverka Josef Mozer, Koleta Brno, pětka Ondřej Čermák, který je z Nojmo, šestka Ondřej Koštejc, Vansdorf, sedmička Rostislav Kubický, Kometa Brno a osmička